Je tu pondělí, musím začít makat, utíkám do Hanumanu, kam chodím trénovat. Jsem na to hrdej, hej, potkávám Akajdu, když se jdu převlíknout, zdravíme se ústupu. Jdu se rozcvičovat, po gymu pobíhat, nakonec musím svoje tuhý tělo stretchovat. Na fyzičku jedu pořád takhlečany, po abych vydržel fajtovat si krát dvě minuty. Jdeme na lapy je podrží, osobní trénink od Andry je motivující. Je tu úterý, oddílovej tref, pouhodinovej trénink, při kterým se fakt tam dex. Jedeme drilly, nácvik a technik. Každej mi říká, že mu můžu dávat větší pecky. Až na to přijde, lítám jak hadr po ringu. To když narazím na spejbla při tvrdým sparingu. Trénu s Marčou, jak soupeře strhnou. Jak mu v konči dát pořádnou dávku kolenou. Pak asi se mnou hází ze strany na stranu. A tak velkou sílu, že si připadám jako z papíru. Přidává se míra štafla rychle jako ples. Zubu ševrňaci mám fakt veliký respekt. Jak spousta super lidí, s kterýma se vysídám. A to když přijde pátek, tak se skoro nehejbám. Ještě mě čeká sobota a trénink s másou. Zábavný vypínání na spotky s písou. Mám před sebou konečně další zápas. Bez chráničů se budeme pěkně šípat. Nemůžu se dočkat, pár dní na relax. Už jenom ladím váhu, abych mohl boxovat. Muay Thai, bojuj abych žil. Muay Thai, bojuj abych zvítězil. Muay Thai, umění osmi končetin. Muay Thai, mám neporazitelný tým. Muay Thai, bojuj abych žil. Muay Thai, bojuj abych zvítězil. Muay Thai, umění osmi končetin. Muay Thai, mám neporazitelný tým. Skoro připravený, sedíme backstage. Ještě čekám, až Petr připraví tapy. A je tu nástupovka, dělám jí vohnou. 9x10 udělá styl show. Přichází na řadu tanec vajkru. Stívám svýho trenéra, to je ten pravý super crew. Začal zápas, jsem lehce nervózní. Adrenalin způsobil, že nejsem tak aktivní. Klinči prohrávám, jsem trochu mimo. Modlím se, ať už sakra skončí to první kolo. Už ležím na zemi, rozhodčí mě počítá. Jsem zpátky na nohách, mar posen, tak nevzdávám. Je tu pauza, Petr mi radí taktiku, se kterou svýho soupeře totálně rozštípu. Ještě si